Tak já to prožívám vůbec poprvé tohle a zatím je to docela příjemný. Sestřičky se tady o mě hezky starají, takže ať určitě přijdou. Krve je málo a je potřeba darovat, takže je to dobrá věc. Dnes jsem nemohl darovat z důvodu nachlazení a proto jsem přivedl svou přítelkyni, která darovala za mě a jsem za to rád, že aspoň někdo z rodiny mohl darovat a podpořit tuhle tu akci. Jsem rád, že společně se mnou přišlo na darování spartianské krve tolik našich fanoušků. A zároveň bych vás chtěl pozvat na druhý termín, který se koná 22. listopadu zde ve Všeobecní fakultní nemocnici na Karlově náměstí.